Já osobně mám rád systémy, protože se na ně můžu spolehnout a díky nim nemusím nad tím, co mám udělat, znovu a znovu přemýšlet. A je jedno, jestli se jedná o automatizované finance, procesy ve firmě nebo pořádek v souborech na disku. Když jsem se prohraboval svýma digitálníma fotkama, praštil mě do očí, že téměř každé fotoalbum mělo rozdílné názvy souborů. To podle toho, od koho jsem fotky obdržel a jakým zařízením tou dobu dotyčný zrovna fotil. Jednou tedy měli název DSC_40, jednou IMG_40 a jindy třeba Super výletek se zbinďourkem 4.0. O tom, zda přejmenování souboru provedu, nebylo pochyb. Prostě provedu. Jinak bych nespal. Otázkou tím pádem bylo, jak. Samozřejmě se mi nechtělo přejmenovávat je ručně, jelikož se nejednalo o pár souborů, ale o desítky. Na jednoduché úkony, jako je skopírování souboru z disku na flash disk a tak podobně, používám základní průzkumník ve Windows. Ovšem na pokročilejší správu souboru používám aplikaci s názvem Total Commander, která mimo jiné umí i hromadně přejmenovat soubory. Spustím aplikaci, vlezu do složky s neuspořádanými fotkami z dovolené a všechny soubory si označím buď zkratkou Ctrl+A, stiskem hvězdičky, nebo držením klávesy Insert. Chci pracovat se soubory, takže z menu nahoře kliknu na položku Soubor a následně hromadné přejmenování. Možností nastavení je hodně. Já se teď však zaměřím jen na mé fotky, které chci přejmenovat podle syntaxe datum, název akce a pořadové číslo fotky. Díky tomu, že nechci zachovat nic ze stávajícího z názvu souboru, můžu si dovolit proměnou N smazat a napsat svůj vlastní formát, který tady bude například 2014 09 01 vyhlídka máj a nakonec dosadím proměnou C, která mi bude počítat fotky. Přejdu ještě do pravé části, kde je sekce nastavení počítadla a kde mě zajímá počet číslic. Když mám k přejmenování desítky fotek, to znamená číslo vyjádřené 2 číslicemi, pak v poli počet číslic změním 1 na 2. V případě, že naopak zpracovávám stovky fotek, to znamená číslo složené ze 3 číslic, pak pole počet číslic změním na 3. Je tedy dobré vědět dopředu, kolik fotek zpracovávám, či případně budu. Jinak by se totiž mohlo stát, že mi počítač nebude rovnat soubory tak, jak by je rovnal člověk, tedy vzestupně od nejnižšího, ale logicky, to znamená 1, 10, 11, 12 až 19, následně 2, 20, 21 a tak dále. Kdybych si je v tomto pořadí prohlížel, nebudou na sebe až tak dobře časově navazovat. Uprostřed krásně vidím, jak bude nový název souboru vypadat. Já jsem ale s definicí nových jmen fotek hotov a zbývá už jen stisnout tlačítko spustit. Jo, hotovo. A je jedno, jestli přejmenovávám 2 soubory nebo naopak 2000 souborů. Takhle rychle budu mít hotovo po každé. A přitom se počítač ani nezapotil.